Zdraví všechny, dlouho jsme se neviděli, neslyšeli, tak vítejte v krásných prázdninových dnech. Já mám pro vás dneska dvě takové malinkaté novinky od www.primaprize.cz. Tady do toho balíčku, teď teda přemýšlím, z které strany se do něj dostanu. Měly by tam být letošní, ještě letní, jaroletní, a teda spíš už letně podzimní novinky, řekla bych. Nevím, jestli jsem zvolila opět tu správnou cestu, tak to možná otevřu ještě z jiné strany. Každopádně všechny ty věci, které si tady dneska spolu rozbalíme, tak zakoupíte na www.primaprize.cz. Já teda jsem balíček měla už nějakou dobu doma, bylo to takové velké pokušení, ale mi se stal tenhle ten týden taková veselá příhoda, že jsem si třeba jeden den zapomněla mobil, druhý den jsem zapomněla peněženku v práci, taková vtipná docela, takže dnes, tak si říkám, že třeba dneska ten den, ta středa by mohla dopadnout tomu, aby jsme to konečně společně rozbalili. Vy teda ještě nic nevidíte, já se tady jako snažím, válčím s nůžkama, doufám, že si neublížím, docela bych nerada. Tak, takže pozor, děvčata, otáčím a rozbaluji a jsme v onlineu, já nemám teda tušení úplně, co tam je, i když trošku možná, no tušení, možná něco málo tuším, ale mrknem na to. Takže posílám novinku na zkoušení. No tak to teda, Jarunko, musím říct, že teda jsi mi dala velkou, ale velkou důvěru. A holky, budeme rozbalovat Himalája bikiny. Já jsem Himaláju bikiny viděla už nějakou dobu, já sleduji stránky na Instagramu Himaláji. Všimli jste si určitě u mě ve skupince, že tam jsem tam nějaký odkaz na Himaláju dávám, případně na Alize. Ale každopádně ta bikiny vyběhly už někdy, já nevím, březen, možná únor. A hrozně se mi to líbilo, protože v loňském roce fičeli plavkoviny nebo prostě plavky a každý se ptal, z čeho to vyrobí, a z čeho je dobrý materiál a podobně. No a děvčata, já teda. Tak teď se podíváte na to, jak to bude vypadat, jak bikiny vypadají v onlineu a jak bikiny vypadají naživo, tak to je teda ale hodně velká paráda. To budeme vyskládávat asi jednu po druhé, já teda vezmu hned ta, co na mě vypadla. Takže prosím vás, drahoušci moji, bikiny máme před sebou 165 metrů v 50 gramovém klubíčku, mají to teda popřeházený, ale nevadí. Doporučený háček píšou 2,25, já si myslím, že bych jela asi dvojkou. Je to hrozně příjemný lesklý materiál, já přemýšlím teďka úplně, k čemu bych to prostě, k čemu bych to přirovnala. Schválně uděláme zkoušku pevnosti. Jako jo, pruží, vidíte, že to funguje, jakože úplně. Je to. Natočím si to. Tohle prosím vás, kdybyste chtěli vidět, tak barvička 7513 8606, nevím, po čím to bude vedené. Já tady hledám nějaké složení. Jako asi možná marně. Tady jo, 100% polyamid. Což je takové zvláštní, ale je to hrozně, řekla bych, že fakt příjemný materiál. Mně se hlavně líbí ta pružnost, ta opravdu jako fakt jede. Mělo by to být voděodolné, to znamená, pokud byste dělali plavky třeba z bavlny, z lnu, nebo já nevím, z hedvábí, nebo z čokoliv, oni vám nasáknou vodu. Ten polyamid by měl tu vodu lehce střepat, anebo když ji úplně nestřepe, tak se jí rychle zbaví. Takže Himalája bikiny. Takže máme tady tuhle tu krásnou barvičku, mám tady červenou barvičku. Já jsem viděla z toho, že už holky zkoušely nějakým způsobem plavečky. Myslím si, že to snad nebyla ani velká spotřeba. Ono totiž tím, že tam je těch 165 metrů, tam jediné, co bude, tak si musíte zvyknout na to, že to lehce pruží. Takže si myslím, že díky tomu, že tady je spoustu barev, tak se myslím já osobně, to teda začnu pomalinku vytahovat, tak si myslím osobně, že je opravdu z čeho vybírat a že maximálně, ale opravdu maximálně dvě klubíčka. Si myslím, že těch 10 deka by bylo tak asi akorát na plavky, ale říkám, nemám zatím vyzkoušenou, nemůžu říct. Tato barva je velice krásná, něco takového mezi zlatohořčicovou. Tohle konkrétně je barvička 8603. Řekla bych, že tím, že jsem u okna, tak to celkem vystihuje, když možná se zdá trošičku tmavější, než ve skutečnosti, ale v porovnání se žlutou takhle. Takže si myslím, že jako luxusní. A vytahuju další nádhernou bledě modrou. Ta je teda fakt krásná. Doufám, že mi to tady ten telefon nádherně zaostřil. Výborný. Takže Himalaya bikiny ještě jednou. Tahle ta teda barvička je 8608, 7515. Nádherná modrá, ale teďka vytahuju úplnou bombu. A to je tady tato nádherná, já bych říkala mint, něco mezi mint a taková ta modrozelenkavá nádherná. Ježíš, to je krásná barva, mátová, tak bych to možná řekla. On to teda na té kameře asi úplně nevypadá, ale je to. A je to prosím vás barvička 8640-7517 a je opravdu taková, já bych řekla, no spíš ta mintová možná, no, než jakože modrozelená. Nádherná barva.
Pak tahám, tak to je taková jakoby dohnětkavá, taková zlatohnědá, řekla bych, 806, 11 a 75, 18. To je teda nádherná barvička, musím říct, to je taky moc hezká. To je taková tělová, řekla bych tělová. Tak a teď jakoby krásná fialková a krásná růžová. Tak ta růžová je topová. Tu hňapnu první, protože to si myslím, že když si udělám tady z toho něco, já si myslím, že z toho by bylo i nádherné jakoby pareo se to myslím jmenuje, že? Takový ten šátek, co se nosí přes plavky, protože pokud máte mokré plavky a tohle vlastně jakoby rychle schne, tak si myslím, že by to byl i vhodný materiál a navíc to pruží. Takže já si myslím, že to není odsouzeno jenom plavkám, ale třeba i to pareo, nějaká ta sukně, taková ta, co se nosí, takový to, jak se člověk zabalí do toho, zahákne. Slíbila jsem tady číslo 806057512 a tmavší k tomu je krapeta fialková. A ta je teda 864 a tady 2612. Těžko říct, po čím to bude vedené. Nicméně už vidím, že tady je fakt nádherný materiál, hofo, nádherného materiálu, bílá, samozřejmě klasika, to je bílá, je krásně bílá. Já chci jenom říct, že není bílá jako bílá. Já bych v životě neřekla, že třeba bílá má 5 odstínů. Jo. Má, takže tahle ta je klasická jednička, 7508. Takže děvčata, já si myslím, že díky tomu, že tady máme tolik materiálu, tak já snad zkusím opravdu buď nějakou jakože divčí sukínku na plavky, nebo bych to viděla na nějaký šátek, nebo nějaké to barevné pareo, protože jestliže tady mám všechny skoro krásnou škálu všech barev, tak si myslím, že opravdu z toho můžeme udělat takovou nějakou pěknou duhu. Jenom pokud byste objednávali, já vám zkusím tady, jestli to bude teda vidět na té kameře, já to teda vidím jako v reálu, opravdu rozdílné barvy jsou rozdílné. Tadle je spíš taková jakoby, řekněme, merinkovo-lososová. Tohle to je klasická růžová, tak jenom aby vás to, nevím, jak to bude potom na fotkách vypadat, tak tady je 606 a 605, ty odstíny jsou tam opravdu vedle sebe celkem jako znatelné. A potom tyhle ty dva, pokud byste chtěli tón v tónu, tak to je tmavší fialková do růžová a tohle je vyloženě jakoby do růžová záležitost. Takže řekla bych, že tyhle ty dvě barvy by byly krásně tón v tónu. No a ten zbytek si myslím, že třeba ta žlutá s tou žlutou by nemusela být úplně marná a bílá k tomu. No nádhera, děvčata nádhera. Takže já Jarunko moc děkuju. Všechny tady tyhle ty nádhery, celou tuhle tu škálu krásnou zakoupíte na www.primaprize.cz. Já to tady poskládám, jenom tak si to nachystám, nechám si ten nápad uzrát, protože já teď zpracovávám tu Selinde, co jsme tady měli minule, tu strečovou, jak jsem si myslela, že to je ta plavková a nebyla. Tak s ní teď momentálně vyrábím, tak se nechte překvapit, co z toho bude. A já tady vybalím ještě jeden balíček, protože já když jsem si objednávala stoličky, jestli si pamatujete ty háčkované taburety, co jsem dělala, taky koupíte na www.primaprize.cz, tak tam na mě vypadly nečekaně klubíčka. Já jsem to nechala v té igelice tak, jak to je, abyste si z toho taky něco odnesli, protože jsem to samozřejmě jsem s tím nepočítala, jsem si rozbalila svoje dvě stoličky až tři, které jsem si objednala. A Jarunka tam úplně vtipně zakomponovala už podzim. A já jsem si toho všimla prostě, až když jsem to rozbalila, takže jsem to nechala, ale teďka na taky. Na vás, abyste jako taky z toho něco měli. A novinka Nako Bebe Mix. Oni tady tuhle tu řadu rozstřídili o takové jakoby prskané záležitosti. Celkově, jestli si všimnete, ať už je to Himalája, anebo je to i ta Alize, i to Nako, hodně letos frčí tady tyhle ty prskané záležitosti. Nevím, jestli se k tomu i Jan Art má spoustu tady těch prskaných záležitostí. Já nevím, jestli to je nějaký turecký hit letos, nebo jestli se k tomu nějakým způsobem dopracujeme v módě, netuším. Každopádně, tady už se nám jedná 100% prémiový akryl. Bude to mít, tady to píšou, 100 gramů 370 metrů. Ono se to tváří tence, díky tomu akrylu bych to tak přirovnala k 250, pokud byste chtěli, to znamená podzimní čepice. To znamená nějaký, řekněme, přechodovka září, říjen, listopad, taková ta první čepka, kdy prostě tam začínají lehce mrznout uši, ale není to ještě žádná taková tragédie. Bebe Mix, tady tohleto konkrétně, 703, nevím, po čím to bude, asi po tímhle, 86840, velice příjemná, něco mi to strašně připomíná, ale nevím teďka momentálně z hlavy přesně, co to je. Ale řekla bych, jako, že dobrá záležitost na podzim, hlavně se mi líbí ta barva. To si myslím, že bude hrozně hezký kulich. Nějaký třeba jenom přední reliefní sloupek, super. Takže děvčata, tahám dál. To budou asi tyhle ty dvě vypadají, že jdou nějak k sobě z nějakého důvodu, možná barevně, že mi to sedí. Nako Kaliko. Tak Kaliko jsem zaznamenala, to asi nebude, to bude podle mě v letošním, jakože se rozšířila barevnice. Nicméně Jarunko, tohle musím říct, že tahle ta kombinace je naprosto delikátní. Protože ten melírek tady s tím, když si představíte čepku, jedna barva prostřední a tahle barva, tak si myslím, že to bude úplně luxusní. Takže tam bych mě docela zajímalo v tom Kaliku, jakým způsobem se rozšířila tahle ta melírová barevnice, protože melíry
letos zase frčí, vidíte, že to je všude. A je tam 50% bavlna a 50% akryl, takže opět, tohle už je nám opravdu podzimní záležitost, tohle se tím moc povedlo, stmavou nějakou bambulí, si myslím, že to bude luxusní, tohle je fakt moc hezké, to možná i na čepici škoda, to možná by byl i nějaký příjemný, hezký svetřík, máme toho 20 deka. V klubíčku máme, tady jsem to někde četla, zde 100 gramů, 245 metrů, takže toto je ještě tím, že v tom je ten akryl, tak tohle je vyloženě podzimek, anebo potom jaro, ale ten podzimek bude krásný, tohle se tím moc povedlo, to je krásná kombinace. To je taková něco jako smetanovo velbloudí, spíš do velbloudova, a k tomu tady ten melír, nádherná kombinace, fakt krásný. No a pak tam tahám poslední, tam si myslím, že se bude spíš jednat o připomenutí, tohle je na kololipop, tak na kololipop tomu vám řeknu jednu veselou příhodu, jenom co se na to mrknem, zase 100% prémiový akryl, když si to porovnáme s tím, co máme tu Bebe Mix, tak se jedná o silnější akryl, jenom když to takhle jakože vezmu vedle sebe, tak jakoby pocitově mi přijde, že ten lollipop je krapec silnější, možná nadýchanější, ale uvidíme, jak je to tam z metráží, kde jsem to říkala, 100% akryl, kde jsem to tu viděla, 100 gramů, tady 100 gramů a 230 metrů, to znamená, tohle bylo nějakých 370, to znamená, že by to mělo být silnější, takže tohle je tenčejší akryl, silnější akryl. Tu na kololipop jsem viděla na dekách, viděla jsem ji na čepicích, botičkách, svetřících, bylo to krásné v pletenině. V té háčkované verzi, a ta veselá příhoda zní, že když jsem začínala háčkovat, tak když se podíváte do historie prapravěku, do roku 2016 na moji stránku, tak z toho lollipopu tam uvidíte háčkovaný set na focení a měl poměrně hezký úspěch, protože to byly háčkované kalhotky a skřitkovská čepka a vyšlo to všecko z jednoho klubíčka a bylo to strašně čučavé a viděla jsem tomu i jakoby tu fotku, potom posílala maminka, jak se to vyfotilo s miminkem a bylo to fakt nádherné. Takže my tu máme klučičí verzi, holčičí verzi, jak říkám, z toho se uháčko je skřitkovská čepka a kalhotky, takže já to vidím na něco dětského samozřejmě. Uvidím, jestli mi to vyjde na svetřích malinkatý. Mám teďka v hlavě zase spoustu miniaturních věcíček, tak třeba se mi něco zadaří. Já jenom bych chtěla říct, děvčata, že jsem si myslela, že už ukončím letní sezónu tím, že uháčkuju kloboučky a ono to vypadá, že mě Jarunka zaměstnala ještě připomíná, máme tady Himalajou bikiny, to znamená, to je fakt výzva. Chtěla bych sama vyzkoušet, jak se mi z toho materiálu bude dělat. Ono ještě mě tak napadlo, já jsem viděla na zahraničním serveru do koupelny pro dětská síťku na hračky. A když se vám děti koupou, jakože mě teda taky ve sprše bodl, všude z toho vždycky ty kelímky, hračky a podobně, tak jsem z toho viděla takovou jakoby praktickou síťku, která se pověsí na kohoutek. Tímky tomu, že tohle by mělo být odolné proti vodě nebo rychle schnoucí, tak si myslím, že to je úplně geniální záležitost na cokoliv, co se bude dávat do vody. Takže možná i ta síťka do té koupelny by nebyl úplně marný nápad. No. Takže uvidíme. Nicméně, děvčátka, připomínám, rozbalili jsme si od www.primaprize.cz Himalaju bikiny v krásné škále. Na co se já opravdu těším, tak to bude tady to na kokaliko, protože to je bavlna s akrylem prémiovým a je nádherná a výborná záležitost na podzimek. Pak jsme si tady objevili novinku Bebe Mix díky tady té strakatici, protože to je prostě letošní hit, tak to je. A připomněli jsme si dvakrát na kololipop, která se už taky hodí, toto už je opravdu podzimek, děvčata. Už nám to klepe na dveře. Ono, možná pro někoho leto nezačalo, ale já už dělám zimní svetr. Takže. A dobrá zpráva je, že tím, že už dělám ten zimní svetřík, tak předpokládám, že bych letos mohla otevřít opět adventní kalendář. Takže novinka pro všechny, kteří se těší na letošní zimu. Já už začínám pomalinku vymýšlet, co bych do toho dala. A když začnu takhle o prázdninách, tak si myslím, že to do těch Vánoc stihnu. Tak se mějte krásně, no, připomínám, všechno zakoupíte na www.primaprize.cz, tady jenom. Mrkněte. Já moc Jarunce děkuju a všem vám děkuji za pozornost a video posléze, jakmile z toho tady něco vyfotím, nachystám, tak uvidíte na mém YouTubeovém kanálu. Mějte se báječně a pa, pa.